Vítám vás u 3 minut stylu. Dnes se podíváme do šatníku jedné z nejsilovějších žen dnešní doby, Victorie Beckham. Victorie je modní ikona, má vytříbený a osobitý styl. A mezi hlavní znaky jejího stylu patří vysoké jehlové podpatky, drahé kabelky, černé velké sluneční brýle, výrazné barvy a takový ležérní, možná až trochu pánský styl. Nejprve se ale pojďme podívat na úplný začátek, kdy jsme Victorii znali ještě jako jednu ze zpěvaček Spice Girls. A takovéhle byly její outfity. Extravagantní, sexy a vyzývavé. Ale od latexu, ultrakrátkých sukní a výstřihů jsme se posunuli až sem, do roku 2008, kdy Victorie založila svoji vlastní módní značku. Tu milují ženy po celém světě. Dnes ji nejčastěji vídáme v cigaretových sukních anebo v pasových kalhotech. Ty zvýrazňují její dokonalou útlou postavu a prodlužují nohy. Monochromatické looky. Ne nadarmo se říká, že v jednoduchosti je krása. Monochrom drží v outfitech eleganci a ženskost. A to platí i u sportovnějších looků. Velmi oblíbené jsou pro ní i stojáčky a roláky. Ty jí v outfitu vždy dodají šmrnc. Ráda nosí i košile a saka. Ty jsou ležérní a nadčasové. U sak má navíc většinou zvýrazněná ramena. A to její postavě pomůže vytvořit siluetu přesýpacích hodin. Neodmyslitelně k ní patří i velké sluneční brýle, pod kterými se často schovává před novináři. Často svůj outfit doplní i kšiltovkou. V 90% ji vídáme na vysokých jehlových podpacích. No a všimněte si, že kabelky nosí po většinu času jen tak ležérně v ruce anebo v podpaží. Není divu, že je Victorie jednou z největších módních ikon dnešní doby. Nebojte se i vy, dámy, kombinovat ženské prvky s těmi pánskými.